Tak se pohodlně posaďte, vítám vás všechny. Vítejte na přednášce o kurbutu. Ještě počkám, dobrý. Dobře, v následujících 50 minutách se budeme se snažit oddělat z tohohle ThinkPadu proprietární BIOS a zároveň všechny ostatní ošklivé věci, které v tom jsou a které tam nechceme. Nejdřív nějaká motivace. Co je to core boot, jak je v názvu, a proč to teda chceme. Core boot je v podstatě věc, která nám umožňuje nahradit, jak jsem říkal, proprietární BIOS z několika málo základních desek nebo zařízení. Proprietární BIOS nechceme, protože obsahuje spousty věcí, které nevíme, co dělají. BIOS zavádí systém, pracuje s hardwarem a tak podobně. Je v něm spousta proprietárních věcí, nikdo neví, co to vlastně vyvádí, a chceme to co nejvíc nahradit svobodným softwarem. Zároveň ve všech zařízeních, kde máte Intel procesor od nějakého roku 2008, tak to zařízení obsahuje Intel Management Engine. To je ještě opravdu ošklivá věc, která je to v podstatě plnohodnotný počítač, který sedí uvnitř vašeho počítače, má přímý přístup ke všem částem celého toho zařízení. Paměti, má vlastní síťový rozhraní, má přístup v podstatě ke všemu, co v tom počítači najdete. A je pořád zaplý, neustále. Když máte připnutou baterku a nemáte zaplý operační systém vůbec, tak pořád Management Engine běží a je možný se k němu vzdáleně připojovat a číst data z počítače, ovládat počítač. Intel říká, že to je pro sysadminy na správu, vzdálenou správu počítačů, ale neříkají o tom nic moc víc, vlastně, co to vůbec dělá, jak to funguje, a proto existuje spousta podezření, že to jsou vlastně zadní vrátka. Jak pro Intel, tak pro všechny ostatní, kdo by chtěli mít zadní vrátka do počítačů, což známe spoustu nějakých tří písmenkových organizací, které by se chtěly možná do vašeho zařízení dostat. No a to síťové rozhraní, to Management Engineu, zároveň není vůbec bezpečný. Takže pokud jste jen tak na síti, tak kdokoliv, kdo zná nějaký exploit Management Engineu a vy nemáte update, tak vás může prostě na dálku docela dobře podělat. A to já jsem teda nechtěl. A tak jsem teda hledal, co s tím můžu dělat. Našel jsem core boot, tak jsem si řekl, že si ho nainstaluju. Podařilo se mi to, doufám, že se mi to podaří dneska. Ke core boot pořád obsahuje nějaké části, binární objekty, které do toho musíte dát, jinak ty moderní stroje nefungují. Pokud si najdete nějaký starší stroj, tak je jich opravdu málo, ale podporují libreboot. Libreboot je v podstatě core boot, který má vytažený všechny proprietární části ještě. Funguje to na starý ThinkPady do série 400, X200 a tak. X60, Richard Stallman nosí X60. Co to máme tady? Jo, X200 a je tam libreboot, jo? Není, byl to libreboot, ale zase to možná bude libreboot. A viděl jsem tady kolegu, co měl včera libreboot, tak pak můžem ukázat klidně, jak to vypadá. Každopádně my budeme dělat core boot. Já tady mám X230. Je to, řekněme, nejmodernější, nejvýkonnější stroj, na který jde ten core boot dát, až na T430, kterou mám tady. To je můj primární stroj, ten má všechno už v sobě. Teď ho používám teda na poznámky, už do něj nechci hrabat. Ale mám tenhle a chci ho předělat. Dobrý. Když ho teda zkusím nahodit, mám tady krásně udělaný stream. Jo, chci ještě... Nahodím si ho. A takhle nějak normálně se zapíná ThinkPad. Jo. A kromě toho, jo, tam trošku světlo, co? Kromě toho, že tam je proprietární BIOS, tak ještě navíc F1 tu Enter Setup, tam někdo přede mnou, od koho jsem to koupil, dal heslo. Já se tam prostě nedostanu. Dělal jsem tady modifikaci displeje a včera jsem se to nějak rozbilo a občas to nechce zobrazovat, takže to takhle budu
pohodě. Heslo. Nejde. Dobrý. Zjistil jsem, že tam heslo je jakože prázdný heslo, takže když dáte jenom enter, tak vás tam pustí sice, ale nepustí mě to předělávat nějaký různý nastavení, který bych chtěl. Třeba boot nemůžu předělat a tak. Takže se dostanu jenom do nějakého základního nastavení, ale pořád nemůžu dělat administrátorské věci. Tak jo. Tady to, jak jsem říkal včera na přednášce o ThinkPadech, tak se to dá resetovat tím, že tam zkratujete dvě věci na základovce a ono se to heslo vyresetuje. Ale může se to udělat i tím, že tam dáte ten core boot. Dobře. Prostě to nejde. Tak, a to teda zase vypnu. Předtím, než budeme flashovat core boot, tak je nutný z toho vytáhnout jak napájení, tak baterku, protože se budeme připojovat hardwareově na základní desku. To, kdybychom dělali pod proudem, pokud by ta deska byla napájená, tak ji to velmi rychle usmaží. Respektive usmaží to ten chip. A to já nechci. Dobrý. Tak na X230 musíme lokalizovat dva čipy. Jsou to v podstatě jenom EEPROMky paměti. Tady ty dva čipíky. A ty obsahují firmware pro BIOS, Management Engine. Já jsem moc blízko, co? Tak ještě jednou to poštudu, pardon. Tyhle dvě EEPROMky obsahují teda firmware, obsahují BIOS, obsahují firmware Management Engineu, obsahují firmware pro síťovou kartu, Vega BIOS a další věci, které potřebujeme pro to, aby to běželo. Naším cílem je teda přečíst tyhle dva čipy, vytáhnout z nich, co tam je. Z toho, co vyextrahujeme, z toho, co získáme z toho jednoho image, vyextrahovat ty binární objekty, které budeme potřebovat, takže driver síťové karty a pár dalších věcí, dát je do core bootu, to si nastavit, zkompilovat core boot, ještě mezi tím z toho vytáhnout ten management engine a nahrát to zase zpátky na tyto dva čipy. To je celý proces, co musíme provést. Dobrý, takže jak jsem říkal, první krok je přečíst to, co se nachází na těch čipech. Potřebujete k tomu externí nějaký flasher. Já tady mám Raspberry Pi, takhle, ale můžete použít nějaký jiný hardware, třeba Bus Pirate nebo něco jiného. A taky k tomu budete potřebovat buď to pájku a velmi zručnou ruku a napájet na všechny ty piny, no na většinu těch pinů drátky, který si k tomu připojíte, anebo si můžete koupit takovýhle kleštičky. A tyhle kleštičky jsou designované na to, že je nacvaknete na ten čip, což teda budu dělat já. Ještě jednou poštelu tu kameru. Tak. Dobrý. Tak předtím, než já to tam budu rvát, nebo ne, ještě předtím, než to úplně budu připojovat, tak si tady musím zprovoznit to Raspberry Pi. Mám tady nabastlenou síť, switch, jedna věc jde do Raspberryka, druhý jde tady do notebooku. Raspberryko má pevnou adresu, takže se na ní jenom přes SSH připojím. Raspberry. Super, jsem v Raspberry Pi. Co je první věc, co je nutné udělat, je nainstalovat si Flash ROM. To je program, který mi bude umožňovat komunikovat s tou EEPROMkou. No. Dobrý, takže prostě apt nejdřív uděláte update, upgrade, abyste měli poslední verzi systému, pak i nainstalujete Flash ROM. My tam teda normální Raspbian, jo? Teda bez grafického prostředí. Já už mám Flash ROM, takže mi to napíše všechno OK. Dobrý. Druhá věc, pokud vám to nebude fungovat, tak si musíte naloadovat moduly. Já jsem to dělat nemusel, protože mi to fungovalo hned, ale v případě, že by to nešlo, tak naloadujeme i moduly SPI
a nepamatuju si je z hlavy, tak to mám tady napsaný. 2, 8, 3, 5 a SPIDF. Dobrý, mám moduly. A dobrý, teď musíme připojit věc. Tady dám stream z kamery, výborně. Tak, když to připoju, tak nemám připojený drátky na napájení. To nechci, protože kdybych to náhodou zapojil mimo, tak si usmažím ten čip. Proto to nejdřív zapoju takhle na prázdno, až pak si připojím to napájení. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Pokud používáte Raspberry Pi, to jsem vám mohl nakreslit, pinout, na to jsem zapomněl, jak se to správně zapojuje. Každopádně přímo na Wiki Corbootu nebo FlashROMu, tak máte, jak správně připojit ty kleštičky. No, takže si to správně napinujete. No a pak správným směrem musíte připnout ty kleště. Ne vždycky se to povede, protože když s tím jenom malinko pohnete blbě, tak to nebude mít dobrý kontakt. Když máte moc dlouhý kabely, tak se ten signál nepřenese spolehlivě a tak dál a tak dál. Dneska ráno jsem řešil problém s tím, že mi to nešlo. Pak jsem zjistil, že mi tenhle jeden zelený drátek, který to napájí, prostě tady byl špatně napájený. Tak děkuju bastýřům, kteří mi to opravili před půl hodinou. Když si otevřu Raspberry a spustím FlashROM, definuju si, co používám za flashovací zařízení, což, protože používám Raspberry Pi, Linux SPI, zařízení je dev spidev 0.0 a nastavím rychlost, kterou to bude komunikovat. Když dáte moc pomalou rychlost, tak to bude trvat několik hodin. Když dáte moc velkou rychlost, tak ty data nemusí projít spolehlivě. Já mě se ověřilo, že mi funguje třeba 10 000. Doufám, že to jede. Ne? Mám tady špatně to napojený. Ano? Není? Jako spodek? Počkejte. Jak to? Jo, takhle. Aha. Dobře, tak já to tady vytáhnu. Jakože, jak moc? Takhle, jo. Děkuju za upozornění. Tak, super. Dobrý. Napsalo mi to error, tak jsme tady hned. Možná jsem špatně napsal programer. Linux SPI, dev, spdev 0.0. To by mělo normálně fungovat. Ještě jednou? Ne? Tak já se vrátím v historii, kde mi to fungovalo. Třeba jsem to fakt napsal blbě. Ne. Tak je dost možný, že tady je nějaká chyba. Tak já to připojím znovu. Teď to zkusím připojit pod proudem a neusmažit to. Vypadá to dobře. Yes, dobrý. Tak. Spustil jsem samotný FlashROM, který defaultně zkusí probnout ten čip a zjistit, jestli s ním si může povídat. Tady mi to říká, našel jsem nějaký čip, nevím, co to je, a budem to muset specifikovat, což vůbec nevadí. Tady to znamená, že to prostě funguje. Vidím tady, že má 8 mega. Výborně. Zapomněl jsem říct, tohle jde samozřejmě u jiných ThinkPadů, třeba u 220. Rozdíl mezi 220 a 230, oni jsou skoro úplně stejný. Jediný rozdíl je ten, že ta 30 má dva ty čipy tady. Ta 20 má jenom jeden čip. Takže my musíme přečíst oba, zkombinovat je do jednoho, s tím pracovat, pak udělat core boot, pak to zase splitnout do dvou a pak tam nahrát jeden a druhý. To se může stát jako oprus, zdát jako oprus, ale výhoda toho je, že na jednom čipu je ten BIOS a na druhém čipu je ten zbytek. Takže nám to umožňuje v podstatě instalovat už předbuilděný image pro ten BIOS. To vám můžu ukázat. Core boot scans. Pokud si na Decade Hubu dojedete sem, tak vůbec nemusíte to kompilování dělat sami, ale jenom si stáhnete image z Kulz a můžete se tam naflashovat.
Je to ovšem jenom ten Core Boot CBIOS Pilot a máte teda Free BIOS, ale nebude to, myslím, že to nebude dělat ten management engine, což my chceme. My ho chceme oddělat. Takže my si to zkompilujeme manuálně. Dobrý, povídám si se spodním čipem. Krok jedna, to nechám takhle. Krok jedna je teda přečíst obsah tohohle čipu. Já, abych v tom neměl bordel, tak se vytvořím složku s nějakým názvem. Třeba Original Firmware. A do té... Aha, ono už existuje, dobře. Protože jsem to zkoušel dneska ráno, aby to opravdu fungovalo. Tak, přepnu se do ní. A teď si přečtu obsah toho čipu, tak jak je. Takže pustím si ten flash ROM. Read. A chci ho přečíst do souboru. Je to spodní čip, takže si to udělám jako bottom.rom. Teda bin si tam dám, jasně. Tak teď mi to řekne, nevím, co to je za čip, a já už mám vyzkoušený, že ten můj čip je přesně tenhle. To prostě vyzkoušíte, co vám funguje a co ne. Specifikujeme čip switchem C. Bum. Najednou se začne číst a zapíše se mi do souboru. Teď kdybych tam nenastavil to SPI speed a měl jsem tam nějaký, nebo bych jsem tam nastavil něco pomalýho, tak to opravdu jede dlouho a nestihnem to. Výborně. Co já udělám, je, že udělám to samý znovu, ale vytvořím si ještě druhý ten dump. To je z toho důvodu, že ono to není úplně spolehlivý a já to chci stáhnout několikrát, porovnat checksumy těch souborů a pokud mi nesedí, tak je něco špatně. Pokud mi sedí, tak vím, že jsem to stáhl správně. Dobrý, mám je tady. MD5 sum, vytvořím si sumu, teda nechám si vypsat sumu. Bottom 2, porovnáme a jsou stejní, takže v pohodě. Správně se to teda má dělat 3 a porovnávat 3. Já budu věřit, že dvakrát se to nepodělalo úplně stejně, takže... Smažu dvojku, ano. Zbyl mi tady bottom. Já si zase odpojím to napájení a přepnu to na ten vrchní čip. Ještě jsem to odpojil, už jsem to mohl smažit. Občas, co se mi stane, je, že když to takhle připojím, tak to Raspberry Pi celý krešne. Asi se mu to nelíbí. Teď zrovna to funguje, tak uvidíme. Já si zase nechám probnout čip, uvidíme, jestli funguje. No device found. Tak zase mám nějakou... A už to tady vidím, mám to blbě nasazený. Tak ještě jednou. Ty moje poznámky, ze kterých to čtu, vám pak nějakým způsobem nazdílím, protože nemám prezentaci, jak tam třeba půjde dát jako soubor k přednášce a můžete se podle toho řídit doma. No flash device found. Co je? Tak já to zkusím zase na ostro. S napájením. Výborně. To nemám radost. Aha, no, tak já jsem asi debil. Já jsem to pro jistotu totiž odpojil i tady nahoře. A zapomněl jsem to zapojit. Dobrý. A dvakrát mě řednou řeš. Dobrý. Tak. Flash ROM, prosím. Ano, vidíme čip. Tak já vím, že můj čip je už tenhle, už tam zkoušený. Zase si nechám přečíst do souboru top.rom. Dal jsem předtím ROM nebo BIN. A tak si tam do BIN. Čip. Dobrý, zase nechám číst. Tenhle už je jenom 4 mega, ten spodně 8, vrchní 4. Dobrý. Přečtu ho znovu do dvojky. Zase si vytvořím sumu, porovnám, jestli to jde. Yes, LS. Dva topy,
MD5 Zoom top 2. Jsou stejný, výborně. Smažu druhý. Mám vrchní a spodní. Tak teď musím udělat to, že spojím oba dva do jednoho. A to ve správném pořadí. Takže concat. A první jde bottom, potom následuje top. A to si nechám vypsat do souboru original. A teď to dám do ROM, protože už to je celá ROMka. Výborně, mám original.rom. A teď si ten svůj 12 megovej, který by měl být. Ano, mám 12 mega, takže je to správně. Stáhnu si ho k sobě tady. A třeba přímo sem do home složky. CCP 192, 168, 1, 200, myslím. Home, P, original, firmware. Jak jsem napsal, original, tečka, bin, rom, dobrý. Děkuju. Něco mám špatně? Aha. Co mám špatně? Jo, já jsem tam nedal, kam to chci dát. Chci to dát přímo sem. Stáhne se mi? Výborně. Mám to tady, original ROM. S tím můžu pracovat. Tak, teď potřebuju teda core boot. Tak si stáhnem core boot. Já doufám, že to tady poletí rychle. Ještě předtím, než stáhnu core boot, tak pokud máte, já jsem si tady nainstaloval včera Xubuntu a už tam mám nainstalovaný všechny balíčky, které k té kompilaci potřebuju. Každopádně ukážu vám, jak byste to měl dělat. Sudo apt install a potřebujeme nějaký prerekvizity. Git na stažení věcí, build essential, potřebujeme gnat, flex, bison, vlastně u některých nevím ani k čemu to je, lib, encursys 5, dev, na to píšu správně. Potřebujeme wget a potřebujeme zlibg dev. A zlib 1g dev, pardon. Tak, takhle byste stáhli všechno, já už to mám, super. Další věc, takže musím stáhnout core boot. Git clone z adresy https review coreboot.org / coreboot.git. Tak, nechám se to naklonovat. Uvidíme, jak tady je rychlá síť. Vypadá to, že velmi. A tak mě doma to trvá na několik minut. Výborně. To mám radost. Tak, stáhne se nám core boot. Co s ním? Máme. Přepnu se do složky, která se mi tady stáhla. Mám tady zdrojový soubory ke core bootu. No a protože, jestli jste byli včera, kdo byl včera u mě na přednášce? Mám tady fanoušky. Tak jste viděli tady tu moji 230, tak ta má ten Full HD display s boardem od Nitrocastera. Je tam problém, že Nitrocasterův board musí mít dva displeje, jeden jakože tenhle a druhý virtuální, který se používá na nastavení světlosti, podsvícení úrovně. A to je úplně blbý, protože v systému máte dva displeje, pak dva displeje jsou aktivní, žere to hodně energie, je to blbý. Můžete zapečovat buď to Linuxový kernel, aby to tak nebylo, anebo zapečovat rovnou ten core boot a nemusíte se v systému o to vůbec starat. Takže my chceme i tenhle patch aplikovat do core bootu. Tohle, pokud neděláte tenhle stejnou modifikaci jako já, tak to vůbec nemusíte dělat, ale já to tam dám, protože to tam chci mít. Výborně. Ten patch ještě není oficiálně součástí core bootu a musí se tam manuálně tahat. Což tady musím najít v poznámkách, já jsem totiž přeskočil něco, dobrý. Tak, teď si nechám postáhnout ten patch. Git fetch, zase https, review core boot
korbut.org. Reboot, takhle je to. A potom, co chci, refs, changes. Teď tady dám nějaký to, ten identifikátor toho patche, takže to jsou prostě šílený čísla. 2, 8, 9, 5, 0. A revizi. Poslední revize je 8, to se mi donutil vyrobit, protože ta stará revize nefungovala, tak tam kvůli mě přepačovávali. Takže to by mělo fungovat. Doufám. Je to tam? Teď si checkoutnem ten head. Git checkout. Jo. Fetch head. A mám to tady. Introduce FHD variant. Teď si musím stáhnout submoduly, prostě nějaký binárky, které do toho jsou potřeba, nejsou přímo v tom repozitáři. Git. Doufám, že to nikdo nechce stíhat se mnou teď dělat. Update, init, to bych z hlavy nedal, takže všechno čtu. Checkout. Stáhnou se mi věci, které potřebuju. Tak a teď nastane ta nejhorší část a to je vybuildit si prostředí pro cross-kompilaci toho korbutu. To může na tomhle starém ThinkPadu trvat nějakou dobu. Proto já to spustím, uvidíme, jak se to krásně kompiluje a pak budu cheatovat. A mám tam udělanou už přesně tohle, co jsme teď dělali, ale už zkompilovaný všechno. Jo? Takže se jenom nakopíruju a pojedem dál. Každopádně pustíme kompilaci a vidíme, že to krásně funguje. Teď teda musíme vytvořit naše prostředí. Make cross GCC pro platformu i386. A aby nám to netrvalo 20 let, tak si nastavíme, že to chceme dělat na všech 4 procesorech, co mám. Zase se nám stáhnou nějaké potřebné věci. A začne se to kompilovat. A to vlastně uřízlý, tak to nic. Dotazy nějaký zatím? Ne? Když tak se ptejte, no. No, co k ní? Co k Full HD modifikaci zopakovat? To je to nabastlený, ale část toho je vyrobená od jiných lidí. V tomhle laptopu jsou normálně starý hnusný displej s low rozlišením, ale jde do toho namodovat Full HD IPS displej. A to tak, že se koupí jeden board od pana z Ruska, ten se napájí na základovku, na místo, kde jsou výstupy digitálního videosignálu. A ono se to tváří jako externí displej, ale je to vlastně tenhle. A může se takhle tímhle způsobem mít lepší displej než ten, co tam je původně. A musí se to hackovat tak, že jsou v systému vidět dva displeje, jak mirorujou se tam a tak. A dá se to odhackovat tím, že to zapečeme v korbutu. Proto tam dávám ten patch. Jinak všechno specifický pro to už jsme jako přešli a tady to byste dělali tu kompilaci stejně. Tak mě se teď kompiluje, blablabla, já to nechci. Vrátím se zpátky, tady to se někam přesunu. Korbut, přednáška. Aha, to prčit, neumím prostě používat. Tak a skopíruju si sem ze složky backup. A zapomněl jsem tam dát opět switch. Korbut toolchain. A tam už to mám zkompilovaný do korbut. Tak, jediné, co jsem teď udělal, je, že jsem to, co jsme si teď tady dělali, jsem přesunul do korbut přednáška. A ze své zálohy jsem si sem stáhnul už zkompilovaný s toolchainem celý korbut i s tím patchem. Takže se do něj přepnu. Tak, teď nám to dokompilovalo, výborně. Máme o to. Co dál? Ještě by bylo dobrý, protože budeme pracovat, budeme rozbalovat ten firmware, budeme z toho vytahovat ty bloby. Tak na to potřebujeme utilitku, která se nachází přímo v těch zdrojových souborech korbutu, ve složce utils, potřebujeme if the tool. Ten si můžeme normálně zbuildit, make, zbuildí se binárka a můžeme dát sudo make install a ono se nám to nainstaluje jako systémový balík. Skopíruje se to jenom do user local bin. Dobrý, takže máme if the tool.
Já se vrátím zpátky do složky s korbutem přímo. Tak. Vlastně ne, já se nevrátím do složky s korbutem, já se vrátím ještě sem, kde mám tu svoji original.rom. A já, aby v tom nebyl bordel, tak si to ještě přesunu do složky. Mkdir original, mv original rom do original, tak. Tak, nacházím se ve složce original, já vám to ukážu ještě graficky, jestli se v tom ztrácíte. Mám složku original, v tom mám stažený z Raspberry Pi, co bylo vytažený a zkombinovaný do jednoho. S tímhle teď budu pracovat. V té složce se nacházím teď tady v terminálu. Dobrý. Tady jsem přeskočil tohle, blablabla, extrakt, ano. Teď musíme extrahovat všechny ty binární věci, které musíme bohužel zakompilovat do korbutu. Na to použijeme ten ifdo tool, x jako extract z original rom. Tak a vytáhlo mi to všechny tyhle regiony. Některý z nich budeme teda potřebovat. A to Intel Management Engine, GBE budeme potřebovat a Flash Descriptor. BIOS nepotřebujeme, protože tam budeme dávat CBIOS. Takže já si tyhle tři vezmu. Jo. A takhle. A to udělám tady graficky, ať si můžu si i klikat. Korbut, third party, musím to dát do správné složky, blobs, mainboard, tady si musím vytvořit složku Lenovo a tam si vytvořím složku x230. Ty už jsou takhle pevně pojmenovaný v korbutu, to samozřejmě můžete ty cesty přejmenovat, ale já se budu držet jejich standardu. A sem si dám ty tři věci. Ještě to musím přejmenovat, protože oni to mají standardně pojmenovaný jinak, a to descriptor bin, mi.bin a gbe.bin. Tak, mám tři bloby, které potřebuju. Ještě technicky, teoreticky by se tam mělo dát, jo, gbe, gigabit ethernet, jo. Teoreticky by se tam mělo dát ještě VGA BIOS. To je, abyste mohli používat grafické věci, inicializace a tak. Pokud tam nedáte VGA BIOS, tak vám na to nepůjde Windows a nepůjdou vám na tom některé Linuxové distribuce nebo nějaký grafický prostředí. Já jsem VGA BIOS nikdy nepotřeboval, tak ho tam nedávám. Pokud plánujete dělat Windows na tom, nebo nevím, s čím jsem měl problém, možná s Fedorou, tam je na tom nešla, tak budete potřebovat VGA BIOS. To je ale mimo tuhle přednášku, to dělat nebudem, protože to je hrozně složitý to extrahovat a vytahovat. Můžete ho najít na internetu někde a strčit do toho. Tak, máme nakopírované binárky. Já se zase přepnu do korbutu. A můžeme jít konfigurovat. Jestli jste někdy dělali vlastní jádro Linuxový, dělali jste někdo vlastní jádro Linuxový, konfigurovali? To už je mý lidi. Ale určitě vám bude tady to docela povědomí. Make menu config. A otevře se nám, ne? Aha, tak já musím zvětšit terminál, OK. Make menu config. Dobrý, tak nacházíme se v meníčku, je hrozně podobný tomu, když konfigurujete vlastní kernel, teda můžete ho konfigurovat takhle nebo ručně, jestli jste blázni. Vypadá to hodně podobně, akorát tady je méně věcí. Musíme každopádně tady nastavit nějaký věci. Zkusím se vám projít všechno, ale rychle, nebudem procházet každou věc. Až s tím budete dělat, tak můžete dát otazník a ono vám to takhle ukáže, co to vlastně dělá. Pokud ani tomu nerozumíte, tak musíte jít na internet a najít, co to vlastně všechno je. Já se přiznám, že taky nevím, co všechno znamená, ani z toho helpu mi to občas nepomáhá. Tady chci konfiguraci ukládat do CMOSu, dám si ano. Zpět. Mainboard. Tak, tady musím vybrat správnou základovku, protože mám Leninovo, ThinkPad X230 a pokud jste aplikovali, už tam byl? Ne. Pokud jste aplikovali patch, tak se vám tady ukáže Nitrocaster Full HD mod, takže to si vyberu, protože já chci zapečovat ten mod. Pokud byste to dělali na normální stroj, tak si tam dáte 230 nebo co máte. A už by vám to defaultně mělo nabídnout všechny tyhle věci automaticky, jako třeba ROM chip size 12 mega, to jasný. A tak dál. Tak jdeme zpět. Chipset, co v chipsetu chceme? Tady si můžete nastavit nějaký podpory, čeho chcete. Já bych na něco nezapomněl, tak to jsem tady. Chipsetu.
Jo, tam určitě chceme nastavit, abychom tam zadali ty naše bloby, které jsme si tam stáhli. První intro. Mikrokód se nám dělá, ano, generate from tree. To nechcem. A chceme přidat teda ten deskriptor. Tak, už tady vidíte, že máme tu cestu, do které jsme to předtím dávali. Je tam proměna mainboard dir, což je to Lenovo X230. Počkat, co to jmenuje deskriptor bin? Jo, mám to správně, že jo? Jo, mám tady deskriptor bin. Chci přidat Management Engine firmware a v novějších verzích Coreboot už ten Coreboot automaticky umí odstranit ten Management Engine. Dřív se to muselo dělat manuálně, že jste udělali, vzali jste ten image, na něj jste pustili ten software ME Cleaner, tam jste nastavili různé věci a ono vám to, ten Management Engine v uvozovkách odstranilo. Bohužel on se nemůže odstranit úplně, protože když odstraníte firmware Management Engine, on se nezapne, tak se po 30, myslím, minutách killne celý procesor a musíte ho znova zapínat. Takže chytrý lidi vymysleli to, že vy můžete ten firmware toho Management Engineu odrubat, obrovskou část jeho, a nechat tam jenom kousek, že on ten Management Engine se zapne, ohlásí, že funguje, ale nic víc dělat nemůže. Takže pořád tam jako existuje, Libreboot už by tam jako nebyl s Librebootem, ale my ho tam teda máme, běží, ohlásí se, že běží, ale nic dělat nemůže. Nemá na to firmware prostě. Takže my si tady necháme Verify Integrity a Strip Down. To znamená, že nám to ten firmware podělá tak, aby vlastně to nic dělat nemohlo. Přidáme tam Gigabit Ethernet, to je to GBE bin, a myslím, že jsem na nic nezapomněl. Jdem dál. Devices. Tady si můžete nastavit nějaké věci, jako třeba jakou chceme inicializaci grafiky. Protože já nemám VGA BIOS, tak budu používat libgfxinit. Kdybyste měli VGA BIOS, tak si ho tam někde strčíte. Kde to je? Tady VGA BIOS image. A měli byste VGA BIOS. Není, já chci tohle. Generic drivers, tady vlastně nic neměním. Máte tady drivery pro různý... Jo, vlastně měním jednu věc. PS2 keyboard init. Protože ta klávesnice v tom ThinkPadu je připojená přes PS2. A my chceme být schopný to s tím inicializovat a ovládat v BIOSu. Dobrý. Security, tady nic měnit nebudeme, můžete tady prostě nastavovat věci. Já musím zrychlit, abychom to stihli. Zase jako včera přetahujem asi. Konsole je taky nic, co vám to bude vypisovat. Nic nechceme, system tables, ne. Payload. Payload je vlastně to, co vám tam ten Coreboot nahraje. Máte primární a sekundární payloady, teda jeden primární. Náš primární payload bude CBIOS, což je prostě náhrada za proprietární BIOS. Můžete tam dát, co chcete, třeba přímo grub, nebo tam můžete dát Linuxový kernel celý. Můžete tam dát, pokud chcete UEFI, tak Tiano Core nebo tady Jabic. Kamarád, já jsem nikdy nepotřeboval UEFI, tak jsem to nedělal. Kamarád testoval Tiano Core, zakompiloval to, pustil to a od té doby mu nešla základovka. Takže já to ani zkoušet nechci. Dám si tam CBIOS jako primární. Vyberete si verzi, já prostě poslední, stabilní. Timeout pro PS2 keyboard init, to je jenom jak dlouho čeká na to, než se ohlásí všechny klávesnice. Tady stačí dát třeba 10, ať to je velmi rychle, v milisekundách. Protože když tam dáte dlouhý, ono se to sice inicializuje, ale čeká to pak dlouhou dobu a máte dlouhý boot zbytečně. Bla, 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 bla. Tady můžete rovnou už nastavit CBIOS, ale to my teď dělat nebudeme, budeme tam na to mít sekundární payload a můžeme to nastavovat přímo jako v grafickém rozhraní potom. Ale přidám si tam sekundární payload. Chci core info, memtest, nvram cui, což je na to nastavování. Tint nechci, to je Tetris. Tak, debugging, nic, v pohodě. Save, uložit konfiguraci, ano. Tak, a protože všechno mám, doufám, že jsi to uložil, jo. Protože všechno mám, tak to můžu vybuildit. Make, J a dám si tam ty svoje 4 procesory, ať to zase jede rychle. Tak, teď se mi zbuildí image. Počkáme chvilinku. Nějaký dotazy zatím? Zase? Usnul Twitter? Aha, jo. Tak aspoň víte, kolik je hodin. Yes. Opravil jsem to. Dobrý. Cože?
jestli to zahrnuje i EC kontroler, ne. Firmware EC kontroleru tady není. A pokud chceme, jak jsem říkal včera, třeba patchovat EC firmware pro tu starou klávesnici, jestli já nevím, jestli tam byl nebo ne, tak to se musí dělat s původním BIOSem. Pokud nainstalujeme Coreboot, tak už to modifikovat nejde. To jsem zapomněl říct. Takže pokud chcete modifikovat EC firmware, třeba zrušit whitelisty na baterky, tak předtím, než děláte Coreboot. Já už mám image. Ještě tam nahoře byla ruka? No co ne? Pixieboot? Vůbec nevím, nikdy jsem nedělal. Sorry. Byla tam volba, nikdy jsem to nedělal, tak vůbec neznám. No. No? Jo, EC kontroler je někde na motherboardu, nevím kde přesně, ale ten jeho firmware není na těchto dvou EEPROMkách. Ano? CBIOS. No. Tak grab může zavádět věci, no, tak prostě... Jestli to tak jde, nevím, já jsem nikdy ten grab jako do toho nedával taky. Asi to tak teoreticky jde? Jo, cože? Libreboot to tak dělá. Takže ano, jde tam dát přímo grab a rovnou zavádět, jako místo BIOSu zavádět hned grabem. Opakuju, cituju, je to s odpuštěním rychlý jak sračky. Ano, mám opakovat otázky. Dobrý, ve složce build, ať to stíháme, jo, ve složce build máme... Máme Coreboot, kde? Není? Jak to, že to není? Tak tady je něco špatně. Ještě jednou. Napsal to error? Předtím? Buildíme, honem. Zatím, co pojede dál, ano, CD build. A doufám, že se to zbuildí normálně, ať to stihnu napečovat. Každopádně teď nám z toho vyleze jeden image, ten image my rozdělíme na 4 a 8 mega a zase to naflashujeme zpátky a tím máme vlastně hotovo. To je celý. Mělo by to celý fungovat. Měli bychom být schopný z toho nabutovat, schopný používat ty naše payloady. Hotovo? Build Lenovo ThinkPad X230. CD build. Jo, já jsem šel předtím někam jinam? Ne, nešel. Dobrý, teď tady je. Takže dobrý, já jdu zpátky. Ještě jednou zpátky. Nechám si sem nakopírovat do homeu. CP, Coreboot, build, Coreboot, .rom, si nechám nakopírovat do home složky, mám ho tady. Teď pomocí DD ho rozdělím. Input je můj coreboot.rom, output bude coreboot.top.rom, block size rovná 1 po 1 MB to budeme dělat a chceme 8 bloků. Tak tímhle přečteme jenom prvních 8 bloků a zapíšeme to do coreboot.top.rom. Co? Top je těch 8 a na něm je ten bottom 4. Jmenuje se to blbě, já to mám pojmenovaný podle toho, že tenhle blíž ke mně, tak jako dole a ten je nahoře. Jo? Ne? Fakt? Tak to mám blbě v poznámkách? Tak to jsem asi nebyl. Dobře. Takže to má být bottom, jo? Jestli mi to říkáte blbě, já si oddělám tohle. No hele, já to zkontroluji, jo? Jak to bylo? No. Je tam vidět. 4 je top. No. Takže máte pravdu, jo. Dělám to obráceně. Dobrý. Tak, teď chci teda ten top udělat. A no. Já se teď přepíšu. Skipnout 8, přepsal jsem ten špatný, mám tady top a bottom, LS, LH, mám tady top, který má 4, mám tady bottom, který má 8. Je to tak, že jo? Zkontrolujte mě. Dobrý. CCP, Coreboot, stíhám ještě?
pohodě, tak to máme krásný. Doufám teda, že to bude komunikovat. Všechno.rom nakopírovat do pi na 192 168 1 200 do home pi raspberry. Ne, že mě teď nahekujete. Dobrý, mělo by se tady objevit. Bot top bottom, dobrý. Tak já si teď zvětším tenhle terminálek, teda zase se připojím, já už jsem celou dobu připojený, takže nic dělat nemusím. Zvětším si terminál, posunu tohle, jak to je vidět. A jdeme na to. Takhle, chci zapisovat, takže dvojitý V, já si rovnou skopíruju ten můj čip, ať to tam můžu dát. Dvojitý V, teď jsem na top, takže coreboot top.rom, čip je tenhle, boom. Nahraje se to, zkontroluje se, zda to sedí od toho, co jsem tam nahrával a co tam doopravdy je. On se znovu přečte a překontroluje se to. Pokud to vyjde, píchnu to na ten spodní a máme hotovo. Ještě nějaký dotazy zatím, když to letí? No. Může se to nějakým způsobem brknout? Ano. Když to zapojím blbě, tak odpálím čip. Dá se pak udělat to, že se prostě odpálí, dá se tam jiná EEPROMka. Teda jako stejná, ale funkční. Může se to, jinak v podstatě nic jiného se stát nemůže. Já to tady napájím přímo z Raspberry Pi, což se říká, že není úplně dobrý, protože Raspberry nedává stabilní 3,3 V, ale jako takhle. Já už to mám, verified, dobrý. Já to pak dopovím, teď si to tady přepnu, přehodím. A musím se na to soustředit, jinak to podělám. Tak. Stejně to pak budu muset dělat na ostro. Tak, bottom. Chce to po mně čip, což je tenhle. Specifikovat čip, boom. Raspberry nedává dobrý napájení. Proto, co se dá dělat, je v BIOSu zapnout Wake on LAN, odpojit všechny napájení a připojit jenom LAN kabel. A ono se to pak napájí samo ten čip, protože to čeká na ten Wake on LAN. Mně to ale nikdy nefungovalo. Proto to dělám přímo takhle. Lidi říkají, že to je fakt nejlepší způsob. A já jsem se nemohl dostat do BIOSu nastavit to, takže mám stejně smolíka. Tak nahráváme 8 mega. Jestli jsem měnil firmware EC kontroleru? Jo, dělal jsem, jak je ten projekt, jak jsem ukazoval včera, Coleman ThinkPad EC. Tak to je v podstatě mod toho EC firmwareu, který mění keymapu, aby fungovala ta stará klávesnice a všechny EFIN zkratky. Normálně to nefunguje, musí se modifikovat EC firmware. Zároveň se tím dají oddělat whitelisty na čínský baterky, který to normálně nechce nabíjet. To se flashuje se to přes jejich věc, která flashuje BIOS update, ale zároveň to má možnost naflashovat update EC firmwareu. Ale my tady tím způsobem možnost nemáme, proto to děláme nahackovaným BIOS updatem, updateujeme EC firmware a potom si můžeme dělat s BIOSem, s corebootem, co chceme. Máme to. Tak, já to odpojím, to nějak natvrdo jsem to odpojil, tak dobrý. Můžu připojit napájení. Jo, já mám odpojený celou dobu, tak. Teď možná bude zlobit ten displej, ale uvidíme. Odzoomujem. Jo, prosím, funguj. Ne, jenom to bliklo a nefunguje to. Ne, už to bliklo, už to svítí, díl, dobrý. A teď mi nejde ten displej asi. Tak, výborně. Welcome to CBIOS. A automaticky mi to zapne memtest. To nechci, tak ještě jednou. Teď uvidíme, zda se nám nerozbilo něco, jakože ten init té grafiky. CBIOS version 1.12.1, yes, to přesně chceme. Escape, můžeme si vybrat payload, který chceme zavést. Já zkusím ten Neveram Cui, jestli to půjde. Jo, a můžeme nastavovat věci v BIOSu, takže hned jdem a vypneme touchpad.
Ano. Disable, yes. F1 when done. Tak. Ještě to killnu, tady mám flashku, můžeme otestovat nějaký operační systém. No, takže ještě jeden reboot, sorry. Já teď to držím takhle debilně, protože já mám rozbitý ten drátek, ten kabílek, který vede video, jo, takže to je. Když ho nedržím, tak to moc ne... Aha, teď jsem ho pustil a funguje, tak uvidíme. Vidíte USB, flashka, jednička, takhle. Mám tam Pentu Linux. No a normálně bootujeme systém. Jestli nám půjde grafika, tak jsem spokojený. Ještě nějaké dotazy zatím? Ano? Ono to napájí jenom ten čip, takže tam nemusíme dávat těch 3,3 V, ale přepisovat je pořád můžem. Nám jde jenom o to, aby tam šel nějaká energie. Ten management NG běží pořád, i když je vyplay ten počítač. Přiznám se, že nevím, já myslím, že to normálně jde celý. Připomínka byla, že když je to napájený přes Wake on LAN, tak vlastně nejde přepsat ten management engine, který v tu chvíli běží. No. Myslím, že... No. Takže to jde, se shodnem. Kdybychom měli víc času, tak to můžeme zkusit. Já myslím, že to jde, i když dáme Wake on LAN přepsat management engine. Protože prostě natvrdo se připojím k té promce, ty je úplně jedno, jestli něco na základovce běží nebo ne, můžu do ní zapisovat, můžu zničit, můžu s ní dělat, co chci. No. Máme tady funkční systém, takže já jsem happy. Kdybychom měli ještě víc času, tak si zkompiluju Intel ME tool a ukážu vám, že ten management engine je fakt zablokovaný, ale to už nestihneme. Bohužel. Můžeme se na to podívat venku někde. Jo? Takže ještě dotazy? Nejsou? Nemůžem už? Jeden dotaz, poslední, rychle. Jak je to s čím? Jo, to jsem taky chtěl říct. Buď defaultně je to odemčený, takže co my můžeme od této chvíle, když už máme core boot, flashovat to interně. Jenom, že nainstalujeme flash.rom, vygenerujeme si novej, řekneme flash.rom na install, musíme tam dát kernel parametr IOMEM rovná se relaxed a pak to normálně jde flashovat interně. Když se mu nechce, tak se tam dá ještě switch laptop force I want a brick, nebo tak něco. A pak to jde. Tak jo, to je všechno. Další dotazy si když tak necháme na ven. Děkuji.